Dobrý den a ahoj, vítám vás opět z klubu Zone for You. Minule jsme se rozcvičili v kardiozóně a teď už je čas zapojit a posílit svaly. Jasně, půjdeme se podívat, jak to funguje v posilovně. Těžko. Tak se musím přiznat, že když jsem poprvé šla do posilovny, tak jsem se docela bála, že nebudu umět ovládat všechny stroje. A taky hlavně, jestli třeba nepřiberu moc svalů. Jsou to časté obavy žen? Vlastně nejčastější. Mají s tím jako ženy asi největší problém, že se bojí vlastně, že přiberou obrovské množství svalové hmoty a že potom nebudou vypadat žensky. A nicméně realita je taková, že vlastně to množství té svalové hmoty u těch žen je limitované množství mužských pohlavních hormonů v jejich krvi. Jo? Čili je to vlastně nějaká genetická výbava, kterou ta ženská vlastně není schopná jakoby nějakým způsobem směrem nahoru překročit. Vlastně to, s čím u lidí vždycky jako začínáme tady s trenérama ve fitku, tak jsou obvykle potíže s tím, že lidi mají zkrácenou bederní páteř, oslabené břicho, zkrácené prsní svaly a oslabené mezilopatkové svaly. Čili v podstatě jakoby první začínáme rovnat, aby jako byli schopni stát nějakým způsobem rovně, aby vlastně tu zátěž potom jakoby to cvičení nějakým způsobem udrželi. Pokud jakoby se nestaráme o to postavení vlastně té pánve tak nebo těch zad, tak ten člověk, když potom třeba chodí i 3 měsíce běhat, tak to může ukončit potom vlastně tu fyzickou aktivitu kvůli tomu, že ho začínají bolet záda, to je škoda. Takže první potřeba, aby ten člověk držel pohromadě. Co se týče toho dýchání, tak je potřeba, aby ten člověk při tom cvičení dýchal, jo? Že to tělo už potom si učí, kdy ten výdech, kdy ten nádech, že není jakoby životně důležité, abyste se učila prostě při přitáhnutí nádech, při prostě povolení výdech, když tady to takhle jako je, jo? Že se vám otvírá hrudník, nadechujete se, když se do toho vyvěšujete, tak naopak jakoby ten super, jo? A že to tělo si řekne samo, když se vydechovat i nadechovat, jo? Nesmíte zapomenout na to, že je potřeba dýchat, jo? Jestli tomu dobře rozumím, tak pokud začnu chodit do posilovny, tak nejdřív je potřeba zpevnit teda ten svalový korzet, aby mi to všechno dobře drželo. A potom se můžu pustit do nějakého třeba posilování, pokud chci nabírat svalovou hmotu, anebo i do nějakých dalších cviků, které jsou na hubnutí. A vlastně jakoby z hlediska výsledku je značka ideál začít oboje. Jo? Čili zaměřit to posilování na to, aby ten člověk držel pohromadě a je možné už spolu s tím nějakým způsobem začít s kardiotréninkem nebo případně s nějakým jakoby posilovacím tréninkem. Obecně jakoby platí to, že vlastně čím víc ten člověk chce nabírat svalovou hmotu, tím větší hmotnost a menší počet opakování v jedné sérii. Ty série mezi sebou jakoby měly mít nějaké pauzy a v průběhu těch přestávek vlastně mezi jednotlivýma sériema ty svaly zase vlastně jako načerpávají ty spotřebované energetické zdroje, které při té jedné sérii jako ten sval spotřebuje. No a co vlastně stretching během cvičení, během posilování, jaký má význam? Zkus si to představit, že vlastně ty svaly se fungují tak, že se do sebe jako zasunujou. Tohle je svalový stah, jo. A ty svaly jsou vlastně jakoby takhle stažené, přicházíš do toho fitka a po nějakém krátkém zahřátí je důležité ty svaly protáhnout. Nějakým způsobem tím stretchingem je protáhnout, aby prostě tady ta cesta nějakým způsobem se vychodila, jo. V momentě, kdy se neprotáhneš a budeš si zatěžovat, tak vlastně ten sval, jak je tady jako není protažený, je zakouslej, tak se může stát, že se nějaké vlákno třeba urve. A tam je problém v tom, že potom už to svalové vlákno vlastně jakoby nefunguje tady tímhle s tím způsobem, ale ono se zahojí v téhle té pozici, tady je vaziová jizva, a to svalové vlákno přestává být funkční. Na konci vlastně toho tréninku, v momentě, kdy ten člověk je zatížený, tak ty svaly vytvořily poměrně velké množství nějakých metabolitů, které potřeba z těch svalů dostat pryč. Jo? A zase tím protahováním po tom tréninku vlastně umožňujeme vyplavení vlastně těch metabolitů z těch svalů. Oni potom jedou krví do jater, prostě zpracovávají se někde pryč v organismu a tím urychlíme regeneraci, že ty svaly třeba potom tolik nebolí. Jak často vlastně do posilovny chodit, aby to nebylo moc? Aby ty svaly měly čas zregenerovat? Jo. Na to je jednoduchá odpověď. 3,5x za týden. Tak ta půlka, to znamená co? To znamená pondělí, středa, pátek. Neděle, úterý, čtvrtek. Takhle. A ta hodina stačí? 60 minut?
Kolik tak cviků zhruba bych jako měla během té lekce udělat? Dostáváme do oblasti, kde je potřeba zcela jasně si uvědomit, co chceš. Mm-hmm. A v momentě, kdy víš, co chceš, tak jsem schopen odpovědět, jak často potřebuješ do toho fitka chodit. Čili pokud chceš posílit svaly, tak třeba třikrát za týden. Pokud chceš být vrcholový sportovec, tak je samozřejmě potřeba ty tréninky zintenzivnit. Rozhodla jsem se, že když začínám cvičit po dlouhé době, tak to nebudu přehánět. A hlavně chci také vyzkoušet různé styly pohybu. Zítra jdeme na HIIT program. Těším se na vás.